Takže Petříku, tady Petrováček, můžeš nám přidat, jestli můžeš, přijem. Horní podloží slyšíš, ne? Tady Martin. Slávo, slyšíš, ne, Martin? Slávek na příjem. Prosím tě, vy máte ten rozdělovač na tom pravém břehu nahoře, nad tím převisem ještě. Cože? Jdu se podívat. Když jste to sem nahoru nějak dostali, asi by to bylo dobrý, nebo někam o kousek níž. Vůbec bych se nezlobil. Hej, kluky, ze spoda s tím rozdělovačem nevidím ještě. A my tady nahoře pak máme úplně až na vršku ještě jeden rozdělovač a rozdělený to na dva proudy. No to je toho spodního rozdělovače sem, je to tady asi 7 cvěček příjem. Potřebuje teď ten druhý rozdělovač, co je nad cisternou vlastně. Od prvního budeme přepojovat na bečkový vedení, takže umístěli ten druhý rozdělovač, abyste viděli. Ten druhý rozdělovač mám až tady nahoře, na vrchu, příjem. Dobrý, rozumím. Máš to za tebou. Tak pojď chvilku, pojď. Sávo, prosím tě, ty jsi chtěl 13, viď? Klíč. Kuře Slávek, jo, kluci říkali, že 13, mělo by se, ono tam fouklo těsně kolem, takže by se to mělo pak dát spravit a teoreticky bychom se ještě zvýšili tlak tou hondou příjem. Dobrý, šplhám za váma. Slávek, rozumím, a jdeš po hadici nebo v řádu po těch schodech příjem. Já jdu tím nejlepším terénem po hadici. Ne, rozumím, jdu ti zkusit jít naproti. Prvé tohle zásahu. Tak tě slyšíš příjem. Tohle to zásahu poslouchal. Holdo, tady Pepa. Ale tak těch propamů, nebo těch láhví je tam 6. Ale svěřili jsme termokamerou zblízka, mají 30 stupňů, takže to s nimi vypadá dobře. Jo, děkuji za zprávu, díky. Jo, ono, prosím tě, a je tady to hatu a ptajte, kam teda, co s tím. Hledá místo, ale